První knihu, kterou jsem vybrala teď pro letní měsíce, letní čtení, autorem je David Abram, americký ekofilozof, fenomenolog. A David se nás snaží v knize povzbudit k tomu, aby jsme znovu obnovili spojení s přírodou, protože příroda podle něj není něco, co je daleko, co je od nás oddělené. Ale my sami jsme příroda. Naše tělo je příroda a proto ta metafora stávat se zvířetem je vlastně obnova našich instinktů, naší živočišnosti, naší divokosti, kterou možná máme podobnou s tou zvířecí říší. Je to jakási cesta k znovu obnovení našeho tělesného vnímání, té naší nejbližší přírody, což je tělo, soma. Se budu snažit každý týden navázat na inspiraci, kterou nám David přináší v těch 12 kapitolách, což jsou pro nás ony 3 měsíce, tak navázat pro vás inspirativní pozvánkou do přírody k somatickému koučování. A co je to somatické koučování? Somatické koučování v doslovném překladu znamená podpora našeho stělesněného uvědomění, neboli umění přenesení vědomé pozornosti i k našemu tělu a k naší tělesnosti. Protože pro mě koučování není jenom o mentálním procesu, i když ten je nejdůležitější, jeden z těch nejdůležitějších, ale pro to, aby se mohly dít nějaké změny a to hlubší sebepoznání v našem životě, tak je dobré zapojit všechny 4, minimálně 4 psychologické funkce a naše tělo, soma, je jedna z nich. Takže během léta v doprovodu tady této knihy se i zaměříme na svoje tělo, což je ta nejbližší příroda, kterou máme, a nabídnu vám 12 pozvánek v tomto tématu. Že se poměrně těším, jak se nám podaří užít si dobré léto, smysluplné léto, opravdu smysluplné léto. Tak vás zvu a moc ráda vás uvidím v kurzu, který bude probíhat celý online. A každý budeme trávit ten svůj čas v přírodě, v tom místě, které je tím naším fyzickým domovem.